Vy už jste tady, tak to nebudu zdržovat. Povím vám jeden takový příběh. Takže se pohodlně usaďte a bedlivě poslouchejte. Za 7 skládkami a 9 Kauflandy leželo jedno malé městečko jménem Palermo. Máme před sebou opravdu zapeklitý úkol. Koukám, že vraci se nás činili. Musíme zjistit, kdo zabil tuto ženu. Promiňte, a toto je muž. Vy jste se ráno nedíval na nástěnku? Ale mám toho dost. Jdeme vyšetřovat. Asistent s detektivem šli vyšetřovat. Přišli k oběti, podle jejího vzhledu zjistili, že už tady nějaký ten čas leží. Tělo bylo potrhané, obličej opuchlý. Vole, tady mám chodat, ho nemám. Necháme ho odvést na pitevnu. Šéfe, on žije. Asistent s detektivem vyhodili bezdomovce. Po použití ambepuru, který pak nepřikrývá, ale pohlcuje, se mohli pustit znova do vyšetřování. Během vyšetřování se ovšem tak trochu nudili, a tak se detektiv rozhodl, že skočí pro kafe a pro příručku pro začínající detektivy. Jakmile bylo místo činu volné, vrátili se vrazi, aby zahladili stopy. Čistý vzduch! Konec. Rychle to tady uklidíme a jdeme! Vrazi začali zahlazovat stopy. Ovšem netušili, že jejich oběť se chystala uspořádat tu největší party v celém Palermu. Celé městečko se rázem seběhlo do bytu oběti. Party! Nesetvaří! Ty krása. Co tu děláte? My našeho kámoše dobře známe, ale vás neznáme. Kde je? Kdo? No, náš kámoš Milda. Tady, byl unavenej, tak spí. Ježiši, tak ho spuďte, jde se vařit. Já bych ho nechal spát. Mildo, Erníku, vstávej. I Melou mi jede. Ježiši, vstávej. On je mrtvý. Všichni obyvatelé městečka se seběhli kolem Melouda, tedy Mildy. Docvaklo jim, že neznámí lidé budou zřejmě vrazi. A pozor, v tuto chvíli vchází do bytu detektiv a obyvatelé hned vrahy usvědčili. Sturmbanführer Fegelein, on má asistent. To bych od vás opravdu nečekal. Jdeme! Ivaki, ale konečně jsem si zapálil. Ne. Pan!
party končí! Jde se domů! Další velký případ jsem konečně vyřešil. Myslím, že jsem ten nejlepší detektiv široko daleko. Kdo ví, jak to vlastně všechno bylo a jak to dopadlo? I já jsem kdysi v Palermu žil. A od té doby, co se to stalo, už se k tomu domu, kde se to odehrálo, nikdo nikdy nepřiblížil. Taky by mě zajímalo, jak to vlastně všechno dopadlo.